Halo, základno. Základno, slyšíme se. Zahajuji přistávací manévr. Slyšíte mě? Základno. Základno. Slyšíme se? Základno. Vstupuji do atmosféry. Připravte se na přistání. Za chvíli jsem u vás. Osobní deník, pilot Martin, číslo AZ-13A1. Úspěšně jsem dorazil na základnu. Ovšem, ta je úplně prázdná. Nikdo tady není. Jsem tady absolutně sám. Nikdo neodpovídá na vysílačku. Síť je spadlá. Docházejí mi nápady, jak mám někoho kontaktovat. Když jsem před rokem a půl opouštěl základnu IQL, tak tady pracovalo asi 130 lidí. A to nechápu. Na třech místech jsem našel tuto olejovitou kapalinu. Ještě nevím, o co se jedná, ale budu to muset podrobit testu v laboratoři. Černá olejovitá kapalina nejspíše anorganického původu. Co to bylo? Že by tady přece někdo jenom byl? Mám slyšiny. Přihlásím se z laboratoře. Končím první vstup. Opět Martin, hlásím se z laboratoře. Tomu nebudete věřit. Ta anorganická hmota, ačkoliv je anorganická, jak počítač potvrdil, tak se nechová jako anorganická hmota. Snaží se se mnou interagovat a pohybuje se. Snaží se mi možná něco dát najevo, jakmile se přiblížím. Tady jsem ho zkoušel dávat do vodního prostředí. Tak koukněte na to. On se pohybuje za mojí rukou a objevují se takové ostny a prostě takováhle interakce. To není možný, to je objev tisíciletí, to je úplně neskutečný. Třeba je to mimozemského původu. Budu se vám opět hlásit a až přijdu na něco dalšího. Po podrobnějším zkoumání jsem se rozhodl, že se pokusím o první fyzický kontakt s kapalinou. To je úžasný. Nevím, co od ní mám čekat, ale... Pojď sem. Kde seš? Někdy se zdráhá, ale... Tak, co malička? No, a je pryč. Tak teď? Už se dotýkám. A vůbec nic se neděje. A ty bodliny nejsou nijak nebezpečné, jak jsem se zprvu dovnímal. Akorát jsem trošku té kapaliny ušpiněn, ale
To se zlikviduje. To nebude problém. Ona se ší naprosto úžasná, malička. Jak já tě pojmenuju? Den na základně, úplně sám. Nikdo se neozval. Vůbec nikdo. Nemůžu spát. Mám noční vody a ke všemu tomu. Ta kapalina. Tak. Já se ztratila. Nemá to cenu.